Tak ahoj, já vás zdravím do dalšího dílu této série, kdy hrajeme různé hry, abyste viděli, co vás čeká, co vás nemine. Dneska budeme hrát hru, která se jmenuje Drova. Je to na Steamu, takže kdo chce, koho to zajímá, tak se to může stáhnout. Já jsem to ještě nehrál, teď se nejsem jistý, možná je to demo verze, ale teď se nejsem jistý, ale myslím, že jo. Dám New Game, sakra to hřve. No, dobře. Dáme tutorial, podíváme se, co to je vůbec. No a vidíte to jo. Zkusím trochu muziku snížit. Tak. No nějaký, že by RPG nějaký. Ani nic musíte mačkat. Jo, tady si. Aha. Dobře. No. Jo, tady utočíme. Jo, dobře. To bude. Tak, dobrý. Šrát. Tak. Kombo. Kombo útok. Ale Lomobo, mě to furt plete, to Lomobo. Sakra. Já. A správně časovně, já. No. Čekat. Ale to načasování, to je kde? Ale to asi evidentně tady to musím číst. Útok nabili. Jo, tady to asi jak to držím, že? Tady to držení, ne? Jo. Hehe. Tak, to jsem. Seznámit, dobře. A runu. A můžu požívat kouzla, to jsem neviděl. Promiňte, že mě to trvá tak dlouho, ale já si to se přiložím, ale vždycky je to pomalejší. Bohužel. No, nevadí. A runu. Jo, takhle. To se musí nabít, ne? Ale to jsem použil. Jo, teď. No.
Jo, uhýbání, blokování, konečně se to naučím, to je tím, jo, to je tím. Tímhle to, ten budu číst všechno, furt. Jo. Jo, zablokoval jsem to. No. Excellent, dobře. Dvě. Jo, to je potýlan, že? Vylečí životky. Nahýlu se pořádně. No. Instrukce, dobře. Se napiju. Dobrý je to. Tak. To by mohlo být všechno. Jo, to teda finish it, jo, to super. No, ale... A jak to... Odstartuju. Čekáte, teď... Jak to odstartuju? Jo. West, to je východ nebo západ? To bude asi západ, ale ne, west se, žmará, sakra, mě se pletají už. Myslím, že to je západ, ale uvíme, jo, západ. Ne, to jsem šel. Jo, tak. Teď budeme to šíst. Se chodí jak idiot, ale no, jsem ztracený. Jsem ztratil, jak mi pomůž. A tady aj výběr. Jo, dáme ignorovat. Ignorovat konverzaci. Podíváme se ještě. Počkejte, jak to bylo? A tady je. Počkejte, jak vytáhnu meč. To bylo Erkem, jo. No jo. A dáme tady ičko ještě, podíváme se. Tady inventář, level 7. Vidíte to. Síla, skill, mind. Psychika, resence, jo, to jsou ty, jasný, ability, vidíte to, a kouzla, vidíte, a to nemůžu to použít ještě. Tak jo, to byla jenom ukázka té hry, jak už jsem říkal, řeknu to znovu, tak je to, není to recenze, je to jenom ukázka, abyste vy viděli a já, a vidíte to. Viděl, o co jde. Vzít všechno. Je to ukázka jenom, abyste viděli hry, které byste aj třeba nehráli nikdy. Ani já ne. Vypadá to jako zajímavý RPGčko, ale samozřejmě tohle byste museli hrát asi díl, abyste věděli co a jak. Tak jo, tady to ukončíme. Děkuju, že jste mě sledovali, dejte odběr, like, budu rád samozřejmě. A u příště opět zase uvidíme. Tak jo, čau, ahoj.